Takže dobrý den, já vás zdravím u unboxingu klávesnice Tesoro Durandal Ultimate. Takhle teda ta klávesnice vypadá zbrusunová zabalená. Podíváme se zezadu, co nám Tesoro připravilo, jenom tak jako zběžně. Máme tady teda 6 multimediálních kláves, které jsou zabudované přímo pod klávesami F1 až F6. Pak full encro, co znamená plný anti-ghosting, můžu zmáčknout všechny klávesy naraz a všechny to zaznamená. Máme tady instantních 5 profil switchů od kláves F7 až po F11 a gaming PC switch pod klávesou F12. Vzadu tady je dvounulkový high-speed USB port s jacky na mikrofon a na sluchátka. 4 stupně podsvícení, podnožky, které jsou potáhnutý gumou a zlatem potažený USB konektor kvůli konektivitě. Tahle verze teda přichází s hnědýma switchema, to co mám zrovna já. Tak, tady už máme teda klávesnici vybalenou a podívám se trochu na její klávesy. Ty klávesy jdou zmáčknout velice lehce a není to žádný problém. Pak tady máme ty multimediální klávesy od těch F1 až F6, které spolupracují s FN klávesou, která je na pravé straně od mezerníku. F12 je přepínání mezi gaming modem a PC modem, kdy PC mode vypíná Windows klávesu. Vzadu se tady pak podíváme na ten USB hub, tady je napsaný, že je to jenom po určitý napětí, takže to není třeba pro externí disky nebo tak, ale je spíš jenom pro flešku a pro sluchátka. Takže teď se podíváme na ten spodek té klávesnice a tady se teda nacházejí gumou potažený protiskluzový podnožky, který když zvednu, tak ta klávesnice spíš působí jako psací stroj, protože je hodně vysoká a jsou teda spíš na psaní myšlení než na hraní, takže já je k hraní vůbec nepoužívám. Když si tu klávesnici jenom takhle potěžkám, tak je docela hodně těžká a dobře drží v tom případě na stole. Tady napravo nahoře je ten display, to je víceméně jenom pro caps lock a pro ten gaming mode a je tam taková hlava od toho Tesora, ta jejich značka. Tesoro se snaží působit takovým ocelovým stylem nebo něco v tom smyslu a já bych řekl, že se jim to velice povedlo, je to docela i praktický, protože to vlastně na té podložce pod ruce, kterou vidíme za chvilku a tím pádem ty ruce dobře drží a nesklouzávají z té klávesnice dolů. Tak, já si tady jenom za sebou teda vezmu tu zmiňovanou podnožku a připevním ji na tu klávesnici, aby bylo vidět, jak teda vypadá a že je na ní taky ten jakoby ocel nebo ta snaha o tu ocel a opravdu to dobře to působí na ty ruce, dobře na tom drží ty zápěstí a vypadá to moc pěkně, takže takhle vypadá celá ta klávesnice. Tesoro Durandal Ultimate. No a teď se ještě podíváme, jak vypadá podsvícení té klávesnice. Nebo jak vlastně celá ta klávesnice je právě zapojená. Takže tam napravo nahoře je vidět ten znak toho Tesora a vlastně to podsvícení, že zaplí caps lock a tak. Teď se podíváme na ty levely podsvícení, takže to je první, druhý, třetí a ten čtvrtý mod toho podsvícení vlastně je demo mod. Jak je teďka vidět, že to zasíná a zase to postupně začne rozžínat. A ten Tesoro používá při různých předváděcích akcích a tak, takže ten tam není nějak praktický nebo tak, ten spíš jen tak vyložený na okrasu. Když se ještě podívám, tak jsou tam vidět vlastně F1 a F4 ty hnědý switche a že každý ten switch má vlastní diodu pod sebou. A jako další tady mám myš od Tesora s jménem Shrike, jak je vidět na obalu, který je designově velice dobře zpracovaný. A podíváme se, co nám tady Tesoro ukazuje jako největší featurey, takže znamená postranní tlačítka, že jo, 4, DPI cycle tam je, ale já si myslím, že nejjednodušší bude, když vám to ukážu přímo na samotné té myši. Takže takhle vypadá samotná ta myš. A podíváme se, takže 4 postranní tlačítka, na který je možný zase nabendovat všechno možný přes jejich software, DPI cycle, který slouží k změně rychlosti pohybu kurzoru a po bocích, když se podíváme, tak z obou dvou stran je ta myš pogumovaná, takže dobře sedí v ruce. Spodu pak vidíme laserový senzor, na kterém Tesoro nešetřilo, je to chipset Avago 9500, což je momentálně asi druhý nejlepší na trhu. A v zadní části myši potom zase je místo pro závaží pro lidi, co mají radši třeba těžší myši. Opět vidíme USB konektor, který je potažený zlatem kvůli konektivitě a kvůli korozi a kabel je vlastně udělaný celý látkový, takže se velice dobře přizpůsobí. To je teda myš Shrike. No a jako poslední tady ještě mám podložku od Tesora, která je to teda látková podložka, ale spíše trošku nějaká smíchaná s plastem, takže ta myš není moc dobře jezdí, pěkně na ní sedí. A když se podíváme ze spodu, tak je pěkně hrubá, je pogumovaná, takže dobře drží na stole a absolutně se nehejbe.
No, když se není jenom, tak ještě v rychlosti vyzkouším tu myš, tak je vidět, že není úplně v pohodě jezdí. To bude ode mě momentálně všechno a doufám, že se uvidíme u pokračování tohoto videa, které se zabývá softwarem.